chci poukázat na to, že tady byla petice za rodičovskou rovnoprávnost, na základě toho vzešlo veřejné slyšení na půdě Senátu přibližně před rokem. Na základě toho došlo k usnesení senátního výboru asi před 3/4 rokem. Byl bych rád, kdybyste se s tím usnesením seznámili, abychom se tady nevraceli stále k novým věcem. Senátní výbor v podstatě potvrdil odůvodněnost petice a dal určité úkoly pověření pro Ministerstvo práce sociálních věcí, pro Ministerstvo spravedlnosti. Jelikož došlo k různé obměně personální ministrů i poslanců, tak mnozí z nás o tom, z vás o tom nevíte a já vám to když tak doručím elektronickou cestou. Včera se měl setkání s ministryní spravedlnosti, takže taktéž o tom nebyla zpravená, že vlastně je tam úkol pro celý rezort. My bychom si samozřejmě přáli, aby zabezpečila, že se toto usnesení promítne i do praxe, ale v první řadě bude doručeno všem soudům, a že Ministerstvo práce sociálních věcí zase zabezpečí, že bude doručeno všem hospodům a změní určitou praxi. Takže to jsem chtěl říct toto. Paní ministryně říkala, že má zkušenosti dobrého se střídavou péči i zná zkušenosti problematické. To mě bylo znovu k otázce, jak tedy argumentovat na toto, protože to slyším často. A tady chci říct, že rodičovství má být pod ochranou zákona. A co je hledat jenom pozitiva, nenajdeme nikde, v žádný model. Ani když rozhodne soud, že si myslí, že v nejlepším zájmu dítěte, aby bylo svěřeno do ústavní péče. Přistupme na to, že opravdu my nejsme v nebi nebo v ráji, když budu používat ty náboženské termíny, které tady zazněly, že skutečně právo na šťastné dětství není to trošku, je to přání, ano, ale pro Boha my žijeme v reálném světě, kde jsou nemoci, kde jsou války, kde jsou lidi omylní a chybující. Tak abychom tady nehledali model, který je v podstatě nedostižný. A tím chci říct, abychom střídavou péči nezačali pronásledovat, jestliže někdy někde najdeme nějaký negativa, tak a už to tady rozmázneme a je to nefunkční model. Jo. Funkční model považuji výchovu otce, matky a samozřejmě v tom prostředí, co tady říkala poslankyně Chalánková, za což ji velice děkuji a velice ji povzbuzuji, aby se nebála na veřejnosti, na půdě poslanecké sněmovny používat Boží slovo. Na druhou stranu musíme být opatrní, abychom tím Božím slovem neargumentovali jenom věci, které se nám hodí. Takže já říkám, rodičovství je pod ochranou zákona, ale v praxi my nevidíme, že otcovství je pod ochranou zákona. My vidíme v podstatě mateřství, že je pod ochranou zákona. Potom zájem dítěte, zatím se schová cokoliv. Ale proč i tady dneska, škoda, že poslanec Černoch už odešel, se mluví, že jsou tady i otcové, kteří bojují o své děti. Proč? Proč my, jestliže máme zájem, právo, dokonce i zodpovědnost vychovávat své děti, proč se o tom mluví v souvislosti, že bojujeme? Proč nám tenhle stát nezabezpečí právo, ale i dětem právo na oba rodiče, což jsou mimochodem i mezinárodní úmluvy OSN a tak dále? Proč běžná praxe soudů a hospodů je takové, že musíme bojovat? Proč my musíme přesvědčovat všechny, že tohle říká zákon, tohle říká nález ústavního soudu, tohle říkají rozsudky Evropského soudu pro lidská práva? Proč místo toho, abychom se věnovali své práci nebo koníčku nebo čemukoliv jinému, my musíme studovat to, co jsme nestudovali ve dne v noci, a protože soudy nám to nezabezpečí, tato republika nám to nezabezpečí. Takže co je právo na šťastné dětství? Co je, tady bylo řečeno, bavme se, co je dobro dítěte? To je tak zneužitelný pojem. 3letý dítě chce, pro něj je dobro mít zmrzlinu a čokoládu. 8letý dítě, že nepůjde do školy. A 15letý dítě, že bude chodit tomu, když chce, jak chce. Mějme rozum pro Boha. Ještě.
Já ještě mi nedáte, prosím, slovo. Já jsem zvyklý teda mluvit tak dlouho, dokud mi slovo neberu. Je to pravda nebo realita. Já bych se zareagoval za to opravdu, že tady se cituje i ten šámon, protože i na tom veřejném slyšení senátorka Wagnerová toto citovala a starší kolegové nás upozornili, že to už vlastně někdo rád cituje z Bible právě už desítky let. A já tady musím držet tu kontinuitu Unie otců přes 20 let. Že vlastně tady se pořád různě mluví, ale víceméně pořád otcové nemají právo vychovávat své děti v praxi. Takže já se držím toho, jestli tady někdo cituje Bibli, já budu citovat skutečně to z desatera. Dovolím si připomenout, že Židé už nyní slaví Velikonoce, to vyjítí do zaslíbené země a křesťané to mají za chvíli, což je dobrá zpráva. Cti otce svého i matku svou, aby ti bylo dobře na zemi, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh, a abys byl dlouho žil. Takže obraťme od toho, co je šťastné dětství, nebo co je dobré pro dítě teď hned, protože teď hned to je právě ta čokoláda, ale pak co z ní budou? Nevychované, arrogantní, zlé děti. A nebo hledejme dobro skutečně to, moudrost, schválně říkám, i mnoho potvrzená mnoha tisíci lety, neříkejme nutně, že to je moudrost Židů a křesťanů, jo, cti otce svého matku, aby ti bylo, jo, protože k čemu, že ten dítě bude mít čokoládku, kdy bude šťastné, protože maminka těsně předtím, než bude mít předat dítě otci, tak mu dává zrovna zákusek, aby mu to co nejvíc stížilo, aby se mu dítě ti nechtělo a tak dále. Ale přejeme si, aby našim dětem bylo dobře i teď, ale i na věky, ale i prostě, aby bylo. A tady je skutečně nutná úcta k otci. Tak. Konejme tak, aby ta úcta byla zachována, ale vyvízím k tomu i soudy a hospody, protože jestliže si třeba hospody činí nárok na to, že opatrují naše děti a z jejich jednání absolutní arogance vůči otci, nemůžou být dobrým, kvalitním opatrovníkem. Tak zatím vám děkuji. Děkuji, já jenom upřesním pořadí. Paní magistra, pak paní poslankyně, pak pan doktor byl ještě a pak takhle.